Jo. Ale pak je jenom tamhle. Vedle slabý a ten si myslím, že bych tam dostal potom sám. Tak tenhle smrk musíme protlačit tamhle mezi dvě borovice. Lanem! A tamhle je suchá borovice ještě. No, můžeš. Ah!
Dobrý. Já ti to ještě přepnu. Tak, ten... Ale ten smrt nevadí, on ho chtěl stejně vzít. Já počkám, až ty zapneš ten spodní slabý, jo? Jo, jo, dobrý, vydrž. No, můžeš. Zapni lano. Dobrý. Ale jsi dost daleko, ona je dlouhá. Dobrý, tak koukej radši. No, sejď si radši. Tyhle ty slabší smrky si nechávám. Když na to stačím bez traktoru, tak je dole, no. Taky dobře. Zdravím Láďu na Vysočinu. Koukej se z toho pořádně srovnat. Zost! No, to mě můžeš. Dobrý. Vypínám. Tak klidně ji můžeš zpracovat a jí hned vemu Karlovi na zpátku. Dobře, já jsem si to myslel.